Dotkni se vědy. Týden vědy a techniky. A nyní je mi ctí mezi námi přivítat paní doktorku Alici Koubovou z Filozofického ústavu Akademie věd České republiky. Paní přednášející vám řekne něco o tom, co jsme a na co si hrajeme. Děkuju. Budete teda tady se mnou a prima. Tak dobrý den, děkuju za váš zájem, za to, že jste přišli. Já s tímto přístrojem pracuji dnes poprvé, takže tento experiment bude součástí téhle performance. Tak já jsem si připravila na tenhle festival Huhu. Musí to být nějak jako speciálně daleko od pusy? Je to takhle v pořádku? Slyšíte mě? Je to hezky slyšet. Tak já jsem si na tenhle festival Týdne vědy a techniky připravila přednášku, kterou bych vám chtěla nabídnout, která se týká srovnání vlastně nebo spojení takových tří důležitých pojmů. Je to pojem osobní identity, neboli způsobu, jakým člověk v současné době nebo obecně rozumí sám sobě, jakým způsobem definuje to, kým je. Potom pojem performativity, což by se dalo říct, že je pojem, který popisuje způsob, jakým svoji identitu nebo to, kým jsme, nějakým způsobem sjednáváme, například tím, jakým způsobem já se teď prezentuji před vámi, tak nějak zvnějšňuji a sjednávám s vámi to, kým jsem, a zároveň vy způsobem, jakým se mnou interagujete, jakým způsobem sedíte, jak jste oblečení, jakým způsobem se tváříte, jaká máte gesta, vyjadřujete sami sebe. A ten třetí pojem je pojem sociálních norem, což je soubor pravidel nebo nějakých dohodnutých zvyků, na základě kterých se dotyčná aktuální společnost zase domlouvá na tom, co je v její rámci normální a zdravé. A to je vlastně takový zajímavý postřeh, že v každé společnosti je normální a zdravý nějaký jiný typ člověka. Čili není to tak, že normální a zdravý je vždycky jenom jedno chování nebo jeden přístup k životu, ale je to proměnlivá záležitost. A já bych chtěla tyhle ty tři pojmy nějakým způsobem spolu propojit, jakým způsobem sami sebe chápeme ve společnosti, která má určitou představu o tom, co je to být normální a zdravý, jakým způsobem můžeme být jednak přístupní tomuhle tomu předpisování a jakým způsobem vůči tomu naopak musíme být rezistentní. Především ta je poslední otázka, jakým způsobem v tom můžeme být šťastní nebo nějakým způsobem uvolnění, cítit sami sebe a žít nějaký profitující život. Já bych ráda vám navrhla, abyste do té přednášky kdykoliv vstupovali. Tady právě slečna za vámi má mikrofon, nebo vám půjčím svůj zajímavý přístroj, je to zajímavá zkušenost opravdu. Protože pro mě důležitý, abychom byli spíš v interakci a případně teda mluvili o tom, co vás na tom tématu zajímá, irituje, čemu nerozumíte, nebo naopak byste to chtěli podpořit. A je to pro mě mnohem důležitější, abyste si odnesli něco, co se týká vás, než abych stihla svých 14 nebo 15 slajdů, to není tak důležitý. Tak já budu dát významné pomlky, ve kterých můžete udělat nějaký gesto, na základě kterého poznám, že vstupujete do akce. Je to výborně, ano, takže začínáme dobře. Já se na vás budu teď hodně obracet, protože jste první, který reagoval. Tak nicméně nějakou osnovu mám, abychom se měli o co opřít. Jsou to čtyři body, které bych chtěla vám navrhnout, nabídnout, kterými bych ráda prošla. Ten první bod se týká právě takového srovnání dvou typických nebo převládajících normativit ve společnosti západoevropské nebo euroamerické společnosti,
které charakterizovaly první polovinu 20. století a ta druhá, do které se ta první přelévala určitým způsobem jako paradigmatického přerodu v druhé polovině 20. století a je nějakým způsobem typická pro naši dnešní dobu taky. A autorem tohohle výkladu je francouzský sociální psycholog Alain Ehrenberg, který napsal knihu La fatigue d'être soi, což je únava z bytí sebou samým. Ale stejným způsobem se k tématu vyjadřuje třeba i korejsko-německý filozof a sociální psycholog Byung-Chul Han, který má v podstatě velmi podobnou vizi a především ten závěr, ke kterému bych chtěla dojít. To, co v tom prvním bodě bych chtěla ukázat, je právě to, že ať je sociální normativita, respektive ten předpis, jakým způsobem můžeme ve společnosti žít a být považováni za normální a zdravé, úspěšné lidi, tak je vždycky nějakým způsobem represivní, nebo má nějaké stíny, to znamená něco z nás do té představy o normálnosti nevejde. A tohle způsobuje vlastně určitou potřebu člověka kontaktovat se i se sebou samým, respektive vztáhnout se k sociální normativitě jinak, než jako někdo, kdo ji bude bezmezně následovat, anebo někdo, kdo ji bude naprosto totálně odmítat, protože to není možné. A zmíním takový jako jeden z nejslavnějších filozofických imperativů, imperativ gnoti se auton, neboli poznej sám sebe, což je imperativ, který byl jako nápis na vstupu do delfské věštírny, kam chodili nejenom filozofové, ale lidé, kteří se chtěli něco dozvědět o svém životě, kteří řešili nějaký vnitřní konflikt, nějakou životní situaci. Tak tam byl jeden z těchto nápisů, je poznej sám sebe. A chtěla bych mluvit o tom, jak filozofie tenhle výrok zpracovává pro právě vazbu mezi tím, jak člověk sám sebe chápe, jakým způsobem se sebou může mít nějaký kontakt v společnosti, ze které se nemůže vymanit a kterou nějakým způsobem následovat musí. A projdu taková jako legrácka, nabídnu vám to, jak se na to dívá Plutarchos Chaironet, což je filozof je to středoplatonský filozof z prvního století našeho letopočtu a je to zároveň filozof a zároveň byl to kněz apolonského kultu v Delfách. Takže to byl takový politicko-filozofický činitel. A potom naopak žijící autorku Judith Butler, americkou především feministku, nicméně autorku také takzvané teorie performativity, autorku knih o etice, sociální etice a politické filozofii. Takže z téhle perspektivy se na ní budu dívat. A potom, když mi vyjde čas, tak bych ještě zmínila to, protože bude řeč o právě tom, jakým způsobem hrajeme sebe sami, respektive performujeme to, jakým způsobem předvádíme to, kým jsme, tak tohle téma souvisí i s tématem performativního obratu v dramatice, s avantgardním divadlem druhé poloviny 20. století a to zase v tom mém výběru u autorů, jakým je Bertolt Brecht, to je německý autor takzvaného epického divadla a Ivan Vyskočil, to je český dramatik. Výborně, ano, s váma se bude dobře spolupracovat. Jo. Tak si vyzkoušíte. Jak je to, ano, můžete tamhle do kamery pozdravit maminku? Nebo... Maminko, víte. Takhle, k tomu poznej sám sebe. Jestli filozofové také používají nějaké statistické metody svých výzkumů a jestli statisticky bylo nějak zdůvodněno, zda-li to poznej sám sebe, nás přivede ke štěstí nebo ke smutku? Uh-huh. Děkuju. Tak statistiku filozofové nepoužíváš na poslední, možná půl století a v oblasti kognitivní filozofie.
ale k téhle té branži já se jakoby nebudu vlastně věnovat a bude to spíš ta řeč o poznej sám sebe, bude spíš řeč o určitým tajemství nebo nějaké nevyčerpatelné otázce. Takže mnohem víc než statistika nebo nějaký seznam toho, jestli je člověk šťastnější nebo ne, to je nějaká jakoby reflexe toho, co je nezbytný v životě, aby se člověk úplně nestratil. Ale není to statisticky dokázáno. Výborně, ano. Já jsem tušila, že česká společnost je interaktivní. Nastav, mami. Já mám prosbu, aniž bych na tom trval, ale byl bych vděčný, ano. Kdybyste trošku mohla přitom taky se zmínit o, říkáte o současnosti. Uh-huh. Ta současnost je trošku problematická. My jsme malinko, Česko teda, uh-huh. Myslím ještě malinko v tom, v té moderně, když bych to třeba takhle vyjádřil, jinde už běží postmoderna, byť i ne, teda úplně všude a zásadně. Kdybyste se mohla zmínit o tom, protože z hlediska plurality názorů máme v tom někdy tak trošku nejasno, nebo víte asi, o čem chci říct, já to nechci odpovídat sám, ale uvítal bych, kdybyste s ohledem na, na tu postmoderní modernu v myšlení teda eventuálně našla nějakou zmínku. To je vše a děkuji předem. Zajímá vás změna mezi modernou a postmodernou a konkrétně v české společnosti? Chtěl bych slyšet vás. Já myslím, že vy jste výborně jako předskokán řekl to, o čem bude řeč, protože právě přesně ty dvě normativity, o kterých budu mluvit, tak odpovídají jedna takzvané jakoby modernímu pojetí člověka a ta druhá postmodernímu pojetí člověka. Takže snad se to tam odrazí. A nechci teda jako... Tak já jdu dál, jo? Tak, tohle je Allen Ehrenberg. Pozor, tady to má taky nějaký tohle, jo, v tom kroužku. Současný teoretik sociální psychologie. Sociální psychologie ještě jednou se zabývá způsobem, jakým tahle moje hříva je tady, jakým způsobem sociální normy ovlivňují způsob, jakým my se vlastně dovolíme vztahovat sami k sobě. A jakým způsobem si umožňujeme anebo neumožňujeme definovat sebe sama. Ta první sociální normativita nebo ten systém by se dal nazvat jako normativitou disciplíny. A to především proto, že vyznává jakoby základní tři principy, na základě kterých člověk žije ve společnosti. A těmi principy je zákaz, příkaz a disciplína. Společnost vydává určité penzum zákazů, není možné to a to, není možné překročit ty a ty způsoby chování. Nějaký seznam příkazů, to znamená tohle každý normální a zdravý člověk dělat musí. A vyžaduje disciplínu, to znamená ve chvíli, kdy člověk vyfasuje nějakou sociální normu, například já tady přednáším, tak se budu chovat podle pravidel, nebudu vyrušovat a nebudu dělat fóry, že? Protože to nepatří k určitýmu labelu, nějakému jako nemůžu se chovat tak, jako abych byla správným akademikem, tak se musím chovat, takže se nebudu moc předvádět. Takže kdybych se měla, to jsou ty tři základní charakteristiky téhle sociální normativity a člověk potom, od člověka se čeká, že je loajální tomu danému systému příkazů a zákazů, že je schopen se sebekontrolovat, to znamená, že i když já mám neuvěřitelné puzení tady říct vtip, tak ho prostě neřeknu, protože držím tu formu, no. A že jsem ochotná, a stejně jako vy, nebudete vyrušovat, že jo, se přizpůsobit těm univerzálním předpisům. To, že vůbec je takovýhle způsob fungování člověka ve společnosti možné, je dáno tím, že ta příslušná sociální normativita předpokládá
nebo rozumí nějak tomu, co je člověk. A to je hrozně jakoby důležitý a rozhodující moment, kdo vlastně jsme. Co je to, jaký model lidské bytosti ta sociální normativita používá. A tahle sociální normativita disciplíny právě používá výklad člověka, který bychom mohli nazvat moderní, jak jste vyzmínil, protože je založen na kartesiánské představě racionálního ega, neboli člověk je nějakým způsobem, má nějaký základ, a to je racionální ego. Je to člověk, který je rozumný, je schopen racionální sebekontroly, má, je to res cogitans, jak říká Descartes. Descartes je filozofem 17. století, který totálně převrátil myšlení v Evropě do podoby, která se potom táhla dlouhá století až vlastně do 20. století. Ta myslící věc, neboli člověk, má nějaký pevný základ, to, kým jsem, je plně dáno mou niterností, mým vnitřkem, mojí myslí, mým vědomím. A kolem toho se jakoby rozprostírá, a je to, mohli bychom to také označit jako mysl, možná znáte takovou tu klasickou dualitu duše a těla, nebo mysli a těla, tak to je přesně ta kartesiánská dualita, protože na té jakoby mimo tu myslící, racionální, sebekontrolující se věc, myslící věc, mimo ní je emocionalita, tělo, všechno, co souvisí vlastně s tělesným prožíváním, s percepcí, s vnímáním. A to je res extenza, neboli rozprostraněná věc, která nemá své vlastní bytí, je jenom odvozená, tedy my jsme ti, kdo kontrolují a řídí naše tělo, naše emoce. Máme naše emoce pod kontrolou, nic nás nemůže překvapit. Respektive ničemu nedovolíme. Ten cíl kartesiánské etiky například je být skutečně pánem svého těla, svých emocí, svých projevů. A ta sociální normativita disciplíny právě spolehá na to, že může apelovat na členy své společnosti na tohle. Z té racionální bytosti, které sdílejí společně univerzální sadu předpisů a pravidel, a proto se budete schopni kontrolovat a přizpůsobovat se. Je to samozřejmě mnohem výhodné, protože lidé jsou tušit, co udělají, jak se to řekne, předvídatelní, přesně tak, děkuju. Jakmile dostanou roli, tak se od nich čeká, že tu roli dobrým způsobem zahrajou. Takové krédo téhleté normativity, jak píše Ehrenberg, je individualita, je konzistentní jedině tak, že je budována zvnějšku. Nikdo po člověku nechce, aby se průběžně adaptoval nebo osobně proměňoval. Jeho úkolem je pouze plnit sociální roli, odvíjenou od cílů instituce, ke které má příslušet. Čili zdravý a normální člověk v téhle společnosti je ten, kdo poslušně hraje přidělenou roli. To je zdravé a to je normální. A dělám teď, vím, ano. Protože, jo. Extrémně závažná hodnota? Myslím tím psychické zdraví, jestli... Ale u normality může, když ten člověk netrpí, nespůsobuje nic, tak to může být velmi hodnotný člověk, i když by si třeba, řekněme, jako Einstein nenosil kaničky u bot třeba. Zdraví je definováno na úrovni Světové zdravotnické organizace jako stav, kdy posuzovaný systém člověka a tak dále je prost všech fyzických i psychických traumat. Já myslím, že vlastně to používám proto, abych jenom jakoby zesílila to, že člověk, který se může právě naopak cítit jako Einstein docela v pořádku, tak je nějakým způsobem hodnocený. On to zrovna jako vybral, protože byl geniální, ale někdo geniální být nemusí a zároveň se může cítit zdravě, ale není tak ohodnocený, protože nemá ty výjimečné vlastnosti, které vykompenzují tuhletu jeho... No, je.
Nemoc, přesně tak. A pak ještě druhá věc, já budu mluvit o patologii normálního člověka, což je taková šedá zóna, kde je člověk právě považovaný za normálního, ale trpí. A to je právě to zajímavé na té společnosti. Já jsem se tady na jedné z těch přednášek dozvěděl, myslím, že to bylo na sociologickém ústavu, že teprve v roce 2002 se vědci dohodli na tom, že existuje duše. Jste hovořila o jednotě, že člověk je jednota těla a duše a teprve v tomhletom novém tisíciletí vědci došli k poznání, že existuje duše. Co mi k tomu řeknete? Jo, to byl asi bon mot, já nevím. Já myslím, že věci se... Pan profesor se tváří, že to je jako dokázaný. Oni jsou třeba spisy o tom, že o důkazu Boha, že jakoby věci se pořád hádají a to je dobrý. Jako na vědě je zajímavý, že může být a zůstat konfrontační a to bych asi musela znát kontext v rámci, proč, jako, co byla motivace, protože přišli na to, že duše existuje. Nevím. Ano. Já jsem tady při jedné přednášce hovořil o tom, že v roce 2002 jsme přijali v oblasti medicíny pojem duše opět a vzniklo to na základě experimentů v Itálii, kdy lidem, kteří umírali, se pořád natáčel EKG. Ještě 35 minut po tom, co přestalo tlout srdce, pacient teda už mrtvá nedýchala, byla zaznamenána aktivita EKG. Z toho důvodu se vyvodilo, že existuje duše. Děkuju. Já se snažím zorientovat, určitě to téma vztahu duše a těla je obrovský téma. A myslím si, že to, na co asi narážíte všichni, je, že skrze kartesiánský dualismus duše a těla se určitým způsobem člověk zredukoval. Tady máte příklad v téhleté sociální normativitě určitého typu redukce, kdy člověku není dovoleno, aby přijal za své něco, co ho třeba přesahuje, něco, co ho zavalí, jako například extrémně silný emoční prožitek nebo tělesný projev, který nemá popis, který nemá racionální vysvětlení. Nebo například něco, co se projevuje, aniž by přitom už člověk byl při vědomí a podobné věci. A to je právě... Byl byste tak laskav ještě jednou tady do mikrofonu? Člověk může být bezvědomý, ale to EKG je pořád aktivní. Jenže v té době má dostatek zásob energetických na to, aby tam nějaké proudy probíhaly. Ano, které já na povrchu snímám. Ale ve chvíli, kdy tam nemám zcela bezpečně žádný ATP, čili základní energetickou pohonovou jednotku, která by mi tam něco generovala, tak přesto přeze všecko já tam ten signál toho EEG mám. Jo? Děkuju. A chcete tím, jo, vy chcete potvrdit existenci něčeho, co je mimo vědomí a co existuje jakoby mimo teda nějakou tělesnou, nevím, asi bych byla ráda, kdyby se to mohlo vztáhnout k tomu, o čem mluvíme na téhle přednášce. Ne. Já bych to řekl jinak. My jsme doposavač ve fyzice nedefinovali informaci. My do dnešního dne nevíme, jakým způsobem naše buňky mezi sebou komunikují. V poslední době, já to vím teda od roku 1983, kdy jsem se setkal s doktorem Pokorným, který říkal, že buňky komunikují i na fyzikální úrovni, to znamená, že jsou tam kilohercové frekvence, které nám umožňují propojení. Ano, tady je nějaký infiltrátor.
Děkuji vám moc. Já to takovým jako gestem nenápadným jako vpravím zpátky do našeho proudu, aby... Ale to, co se stalo s tou kartesiánskou dualitou, je, že se tělo začalo brát jako mechanický předmět. To znamená, že například jako lékařská věda začala tělo léčit jako materiál a nikoli jako něco, co může být naopak propojeno s vědomím nebo být nějakým způsobem nést například takzvanou informaci, která nemá nějaký tělesný podklad. Nicméně zpět k naší sociální normativitě. To, co jsem chtěla říct, je, že člověk, který se má vyznat nebo který se má dobrým způsobem udržet v téhle té společnosti disciplíny, tak se musí vykazovat schopností sebekázně, musí být schopen potlačovat věci, které ho překračují. Určitě máte všichni zkušenost s tím, že zažijete něco, co je prostě víc, než jste schopni kontrolovat. Ať jsou to prostě zážitky emoční, tělesné, nějaké percepce, iluze, fantazie, imaginace, které vás vedou, aniž byste je měli pod kontrolou, velmi intenzivní radost z toho, že si člověk představuje určité věci a tak dále. Nicméně všechny konflikty tohoto typu se mají v téhleté společnosti řešit uvnitř, to je ten princip, nemůžu změšňovat svoje konflikty a tím vznikají podle, Sigmund Freud například zmiňuje, že právě tenhle způsob, jakým společnost člověku přikazuje, jak má sám sebe chápat, jakoby dává vzniknout určitýmu fenoménu. Teprve to, že jsem v téhle společnosti, tak dává vzniknout tomu, co nazývá Freud hrozivé síly, aby to bylo co nejobecnější. Říká, hýbou námi síly, které nás překračují, které je nutno skrotit, které jsou nám neznámé, z nich nemůžeme rozpoznat sami sebe. Čili člověk, pokud sám sebe chápe z toho, jak mu společnost, hned vám dám slovo, přechápe, tak musí, tak je vystaven tomu, že zároveň v něm vznikají určité možnosti nebo tendence k něčemu, co musí permanentně v sobě potlačovat. A tomu říká Ehrenberg chronické zdvojení nebo permanentní ambivalence v potlačování. A když je to patologická forma, tak ten člověk může až totálně zrigidnět, to znamená tak strašně drží, až se už vůbec není schopen nějaké plasticity, anebo exploduje, udělá skandál, prostě se slíkne do naha v tramvaji. Jako udělá, opravdu to najednou udělá takový výbuch, že opravdu je potom odvezen na tu jednotku a není zdravý podle té společnosti. Pak je tam ještě šedá zóna, to je takzvaná patologie normálního člověka. Jsme považovaní za normální, ale přesto trpíme. A to utrpení je dané naším vnitřním pocitem viny a strachu z toho, abychom byli sami sebou v téhle té společnosti. Člověk je osloven možnostmi, které se nacházejí mimo rámec, vymezený normativními příkazy a zákazy. Má pocit viny, že vůbec takhle přemýšlí, že se, já nevím, může líbit dvě ženy, že matka od rodiny zjistí, že... Já nevím, teda teď mi poraďte, co zjistí. No, nebo ženy. To je jedno. Jsou samé takové příklady, opravdu hraniční, ale je to přesně o tomhle tom, že se člověk dostává za hranu, kterou nemůže zveřejnit. A považuje to za pocit, jako má pocit viny a strachu z toho být takzvaně sám sebou. Už vám dávám slovo. Já se tě nazvat zdravý člověk, toho považujete teda jako... Myslíte zdravý člověk, který ho tak považují ostatní? Nebo přesně tak. To je to, ta definice zdraví, že vy budete považována za zdravou, když se budete chovat podle zákazu, příkazů a disciplinárních předpisů té společnosti. Protože nemyslíte zdravý člověk obecně, ale ne. Přesně tak. Jak vám bude přidělen ten status, že jste zdravá, když nebudete dělat vylomeniny prostě? Taky byste chtěla udělat vylomeniny. Taky bych chtěla něco říct.
Pokládám se za normálního zdravého člověka. No. Jsem, a to ještě nevíte, ale v jaký společnosti? Optimista a realista. Ale minulý týden jsem byla vystavena takovému šoku, že jsem jaksi, jela jsem s dcerou a s vnučkou do maďarských lázní. Už tohleto složení, matka, dcera, vnučka, je patologický trošičku, nebo trošičku fatální, ale dopadalo to docela dobře. Jste odvážná? Nemusela jsem řídit, holky mě vezly, ale jeli jsme podle navigace. Já říkám, v Bratislavě jedeme na Komárno, protože jsem člověk z cestovního ruchu a mám v hlavě mapu. A vnučka, která řídila, říká, babi, jedu podle navigace, jsem šťastná. Já říkám, podle čeho jedeš? Přes co jedeš? Já nevím, jedu podle navigace, jsem šťastná. Já říkám, prosím tě, můžeš být šťastná, ale musíš vidět, kde sever. Nepochopila jsem tohleto myšlení. Člověk musí stát přece, i když má k dispozici vědu, techniku, já nevím, co všechno, musí stát trošičku pevně na zemi a musí logicky myslet. Pochopitelně, že jsme jeli úplně blbě. Jo. Jeli jsme místo na Komárno, jsme jeli přes Nitru a a to chcete teď podle navigace. Chcete ukázat ty různý způsoby? Ona se pokládá za normální, protože v dnešní době chce být šťastná a nic jiného ji nezajímá. A já se pokládám za normální, protože dovedu mít nějaký reálný úsudek. To je ta postmoderní doba, která dovoluje, aby člověk byl šťastný různými způsoby. A snese to. Tak, děkuju moc. Děkuju. Ta druhá sociální normativita je normativita, kterou bychom mohli nazvat normativitou plasticity nebo normativitou performativity. A ta je založena na úplně totálně jiném pochopení toho, co je člověk. Já začnu tím tou definicí člověka. Člověk po Nietzscheově přehodnocení všech hodnot a po zesměšnění všech metafyzických zdrojů toho, co určuje, kdo jsme a co nás definuje, tak je ve 20. století na úplně kompletně jako v rámci celé nejenom filozofie, ale sociologie, psychologie, a všech způsobů, kde se uvažování o člověka začíná být chápán jako někdo, kdo neexistuje mimo vztahy se svým světem. Čili já nejsem žádným, já jako subjekt, nejsem ničím bez mých vztahů k okolí. Bez toho, že jsem zapojená do světa, který je světem kultury, to, že se člověk narodí do určité kultury, která mu určuje určité způsoby chování, to, že se narodím do nějakého jazyka, to, že mám vztahy se svými nejbližšími, se svými vzdálenějšími a se svými nejvzdálenějšími, je něco, co mě zásadním způsobem teprve skrze vztahy a skrze to, jakým způsobem existuju, tak se moje identita, to, kým jsem, teprve určuje. Nerodím se s tím, kdo jsem, není to někde uvnitř v nějaké pouzdru, subjektu, ale to, kým jsem, se odehrává například v události téhle naší společné interakce. Všichni společně jakoby přidáváme do našeho sebeporozumění novou část, která nás znova nějakým způsobem vždycky redefinuje a uskutečňuje jako nás same. Tomu existují různý modely, které jsou všechny nějakým způsobem dynamický, to znamená, že člověk je tím, kým je jedině v nějakém čase odvíjení svého života. Stává se sebou samým, ne že to má dopředu jasné nějakým osudem, nějakou esencí, nějakou bytostnou předurčením, ale ta jeho osobnost nebo osobitost se teprve vlastně uskutečňuje s časem. Takže ty modely jsou například jeden strukturalistický model, je model sítě, kdy každý člověk je definován tím, v jaké síti existuje. Jo? Takže já jako dcera, matka, a ještě ne babička, teda, ale dcera, matka, pracovnice, češka, cože? Manželka. Kamarádka, tak to přesně všechny ty moje vztahy teprve definují to, kým jsem. Není to tak, že já jsem někdo, kdo se uplatňuje ve světě. To je jeden vztah strukturalistický, člověk není ničím, je určen vztahy, ve kterých existuje. Ten druhý model je hermeneutický, se tomu říká, to je vlastně tak jakoby
dějový, ten má takovou podobu jakoby dějícího se kruhu, kde já vždycky projektuju nějakým způsobem své možnosti do světa. To, jak si sobě rozumím, je způsob, jakým uskutečňuji svoji existenci. To, že jdu na tuhle přednášku, tak vlastně je způsob sebeuskutečňování. To, že z ní odejdu, je zase způsob, jakým využívám své možnosti a moci být nějaká, vlastně teprve určuje, kým jsem. A ten další model je jenom vlastně existenční. To je vlastně fakt, že existence, lidská existence, člověk už není substance, není substrát, není něco pevného, ale je existencí, to znamená bytí mimo sebe. Jsem tím, kdo je vždycky nějakým způsobem mimo sebe. Já jsem tím, protože jsem teď mnohem víc spojená nebo napřažená k vám, nejsem v sobě, ale jsem tím, kdo je vždycky mimo sebe, mimo svoji vlastní definici. Takže tohle je to srozumitelný. Ano. Já se pomalu ztrácím, jestli bych se mohl vrátit k tomu dynamickému modelu, to znamená ten... To je ten dynamický model. To je ten dynamický model, který nějak převažuje, nebo se ty systémy nějak prolínají v závislosti na vývoji společnosti. Jestli mohu k tomu dynamickému modelu, jestli to tu osobnost toho člověka spíše inspiruje, pozbuzuje, posiluje, nebo naopak se člověk nebo v tom modelu ztrácí, protože ty okolnosti kolem nás, ta společnost je tak dynamická, tak rychle se rozvíjící, že se člověk nemá čeho chytit. Vy to všechno víte. A proč by se toho držel? Proč byste toho držel, když mu ta skutečnost nabízí další a další, aby řekl, zábavné skutečnosti a on nemusí o nic usilovat. Jakmile o něco usiluje, tak to úsilí vytváří podmínky pro to, že se toho drží, že to je něco pevného. Ale jakmile on o něco usiluje v současné době a vznikají problémy, tak proč by on ty problémy řešil, on to opouští a chytá se něčeho dalšího, že? Já myslím, že se fakt dotýkáte přesně toho, co je v tom stínu téhle té normativity. A to, co jste se zeptal jako na začátku, tak to je přesně porozumění člověku, který vyměňuje paradigma lidské bytosti se skutečně jako z té moderní, takzvané jako moderní koncepce subjektu, který ví o sobě jasně, že je racionální ego, které nějakým způsobem kontroluje svoje činy, proměňuje do tohohle z toho permanentně, a teďka se k tomu dostávám, permanentně inovativního, iniciativního a adaptivního jedince. To znamená, já jsem v téhle nové společnosti, v téhle nově normativizované společnosti normální a zdravá, považovaná za normální a za zdravou, když permanentně něco měním, když jsem inovativní, když jsem iniciativní, když mám pořád nové nápady, když jsem cool, když se adaptuju na pořád nové způsoby jednání. Čili ve firmě to není tak, že ve 20 nastoupím, nebo tady ve filozofickém ústavu ve 20 zasednu za stůl a vyplivne mě to v 70 a mezi tím dělám pořád stejnou práci v podstatě, ale abych se osvědčila, tak vlastně pořád musím vymýšlet různé zábavné způsoby přednášení a výkladu filozofických myšlenek, jo? A hlavně musím pořád vymýšlet něco originálního. Není to možné, abychom se zabývali starými věcmi. Takže to, co se požaduje od toho člověka téhle společnosti, je, aby neustále pracoval sám na sobě, aby se vyvíjel, protože není nic, co ho charakterizuje jako pevnou, jasnou entitu, pořád musí hledat a sám sebe dosahovat, jakoby sám sebe v nějakých projektech, v tom, co ho čeká, aby byl tedy originální, aby byl nevšední. Všichni víme, že čím výjimečnější jsme, tím jsme viditelnější a tím získáváme jako v naší společnosti tím jsme vlastně jakoby úspěšnější, že jo? A osvobozujeme se spout. Je to reaktivní normativita. Určitě v tom vidíte tu opozici vůči té předchozí normativitě. To, jak byl člověk stažen do toho, že musí poslouchat, tak se teďka projevuje takovým jako velkým rebelstvím proti tomu, že vlastně člověk má sám sebe v rukou a ví, čím se má stát. Ale
Jo, takže znova tady je nějaký popis. Subjekt sám sobě rozumí, jakožto subjektu jednání. Právo zvolit si život, který chceme sami prožít, se začíná stávat normou. Místo disciplíny a poslušnosti se objevuje nezávislost na omezeních a spoléhání se na sebe. Namísto konečnosti a osudu, které je třeba akceptovat, se rodí idea, že vše je možné. Od této chvíle jde o to být sám sebou. Takže místo, abychom hráli přidělené role, místo, abychom byli poslušnými studenty, poslušnými dětmi, poslušnými pracovníky, tak vlastně je ten apel na to, abychom performativně využívali maximálně svůj potenciál. Určitě máte teďka představu, nebo máte představu, co tohle má za stín? Tak ten stín, neboli to, co přivádí relativně normálního člověka, tedy takového jako docela iniciativního, celkem adaptabilního a v celku originálního, tak vlastně to, že ta společnost tlačí člověka k novým a novým výzvám, dostávat se do extrémity svého vlastního výkonu, k výjimečnosti a viditelnosti, tak dovádí člověka, to shrnu jednou větou, k extrémnímu vyčerpání. Protože to, že nemůžu jakoby spočinout sama v sobě, nemůžu se jakoby spolehnout na to, že je něco mi je vlastního, ale vlastně ta dynamika, ta časovost, ta neustálá vlastně změna sebe sama, člověka vede k tomu, že to prostě přeťápne nějakým způsobem a vlastně hledá, co vlastně jsem, nebo co bych ještě mohl udělat, abych byl teda ještě víc sám sebou. A samozřejmě, protože jde o normativitu, tak se objevuje tomu příslušné využití ve smyslu tlaku na neosobní osobitost. Tedy ta společnost nám vlastně nabízí, jak jste sami sebou. Například, to jsem opsala, jo? To existovalo. Staň se sám sebou a dej si Sprite. Jo? To byly velké reklamy. To není nic, co bych si vymyslela. Objev svou vůni Prêt-à-porter. Takže jakoby ta společnost ví, co jste. A jenom vám to jako podsouvávám, jak se stanete sami sebou, protože vy máte ten imperativ, že máte být sami sebou, ale kdybyste náhodou chtěli pomoct, tak vám to, tak ten Prêt-à-porter je jako fakt přesně pro vás. A vaši identitu odhalíte, když přijdete právě do téhle společnosti. Je to tlak na výkon, na neustálé vlastně sebeperformování. Takže nejsem nic jiného než mé viditelné činy, hraju přímo sebe. John McKenzie, což je americký performativní filozof, napsal knihu Perform All of or Else, buď hraj, nebo seš mrtvej. No. Paní doktorko, ona snad, asi teďka nemluvím, teď se ptám, otázka. Snad každá společnost má ale jakési omezení, jinak by asi přestala být společností. Že? Otázka je jenom, kde je to minimum, a to je de facto do určité míry dneska i společensko-politická záležitost, která je stále živá. Že? Ale jenom jestli byste mohla říct, co asi je. Ta společnost se nesmí rozpadnout, nemůže to být úplný chaos, kde si každý jedinec prostě vezme svoji pistoli a jde prostě střílet po okolí. No, to máte pravdu. Tenhle ten výklad je záměrně od Ehrenberga takový, že hledá jakoby ty extrémity, ale samozřejmě, že i v téhle společnosti existuje právní systém, kdy nemůžete jít přes nějaký zákaz a přes nějaký příkaz, ale vlastně to, že je to studie sociální psychologie a ne politické nebo právní jako vědy, tak se snaží zdůrazňovat to, jaké apely člověk vnímá sám na sebe, aby byl tedy aby byl co nejvíc v té společnosti jakoby akceptován. A to, že se dejme tomu nějakým způsobem snížila ta hranice toho, že má člověk jenom poslouchat a jenom nepřekračovat zákony a jenom hrát ty přidělené role, tak to je to, na co ten Ehrenberg chtěl upozornit. Ale děkuju, to je určitě je to jakoby hodně ostře rozdělené. Stejně tak Buyuk-Chul Hall napsal knihy Unavená společnost a Topologie násilí, kde ukazuje, že
ta patologie normálního člověka, tedy člověka, jako jsme my všichni, kteří normálně fungují ve společnosti, je, že je člověk vnitřně extrémně vyčerpaný, že je unavený, protože a to vede k extrémnímu nárůstu, to je například statistický jev, neuvěřitelný nárůst depresivních onemocnění v téhle té společnosti. Oproti hysterii, která byla typickou nemocí té první poloviny 20. století, kdy člověk tím, že je stažený do sebe, tím, že snaží se sebe potlačovat, tak hysterie je vlastně takový psychofyzický projev toho sebepotlačení, že člověk prostě najednou omdlí, že jo, nebo mu přestane prostě fungovat noha. Tak lidi téhle společnosti jsou mnohem víc depresivní a vyhořelí. Tak. Aha. Tady to je jenom srovnání těch dvou postojů. Myslím si, že už jsem řekla všechno. Oproti té racionální sebekontrole, kolik máme hodin? 3/4. Je 3/4. Ještě můžete klidně mluvit. Jo. Tak já to asi vlastně ještě jeden takový pojem, který je vázaný k téhle společnosti plasticity, je narcismus. To znamená, že člověk je mnohem víc soustředěný sám na sebe a na to, že jednak být sám sebou vlastně je jeho prvotní imperativ, který nicméně zároveň s tím, že pořád má něco před sebou, ho dovádí k pocitu hluboký sebenedostačivosti. To znamená, že má pocit, že není dost dobrý, že pořád ještě není dost dobrý, protože by pořád ještě mohl být víc nějakým způsobem sám sebou nebo překročit svoje vlastní, ještě víc uplatnit svůj potenciál a tak dál. Tak tady vidíte, že oproti rigiditě a strachu je člověk lhostejný a unavený. Tak a ta otázka filozofická je, co vlastně v takovéhle situaci můžeme dělat, když se musíme smířit s tím, že se nemůžeme tak úplně zorientovat podle toho, že nám někdo řekne, kdo jsme a že máme nějakou jakoby pevnou substanci, že máme v sobě něco jako esenci, se kterou už můžeme být spokojení, tak jak v téhle společnosti existovat, aby nedošlo ani k tomu, že budu jenom permanentně se snažit překonávat svoje vlastní možnosti, anebo prostě upadnu do deprese. A ta cesta může vést paradoxně takovým jakoby paralelním imperativem, který je tedy imperativ poznej sám sebe, filozofický imperativ, který je, tedy znamená něco jiného, než buď sám sebou. A ten jeho prvotní význam ve starém Řecku, když lidé přicházeli do té delfské věštírny, aby řešili nějaké své konflikty, problémy, ta jeho prvotní funkce byla apel na skromnost, na apel na určitou pokoru, protože filozofové, kteří tam přicházeli, aby řešili problém bytí a problém toho, jestli Bůh existuje nebo neexistuje, jestli existuje duše mimo tělo nebo s tělem nebo bez těla, a měli takové jako velké ontologické a substanciální metafyzické otázky, tak se konfrontovali s tím, a co sebe znáš. A ta delfská věštírna vždycky každého, kdo měl nějaké potřeby poznání těchto velkých otázek, vlastně tak ho konfrontovala s tím, že si člověk měl v Řecku uvědomit, že vlastně to nejbližší, co mu je, a sice on sám, je mu vlastně vždycky nějakým způsobem zatemněné, nejasné a nedosažitelné. A řecká filozofie pracuje s tímhletím faktem, že vlastně sebepoznání nebo kontakt člověka s tím, že by věděl, kým je, je v podstatě nedosažitelný, ale nějakým způsobem provokuje člověka a zároveň udržuje člověka v tom, aby byl v určité blízkosti k sobě, ale zároveň nechtěl příliš moc, nechtěl se stát právě sám sebou, ale jenom byl v dostatečné blízkosti k sobě, aby mohl žít dobrý život. Ta
takovou typickou postavou je Sokrates, který říkal, jo, taková ta úplně nejnotoričtější věta, vím, že nic nevím, to znamená moje filozofická, desítky let mých filozofických úvah mě dovedly k tomu, že nemůžu se dobrat k jasnému, pevnému přesvědčení o čemkoliv, tak je vlastně základem filozofické moudrosti, protože v ní je jednak určitá skromnost a jednak otevřenost k tomu, že každý lidský život se může odvíjet specifickým způsobem a ne na základě nějakých pevných, univerzálně platných poznatků. Práce s touhle ambiguitou, to, že neznáme sami sebe a přesto bychom se měli stát sami sebou, se v Řecku řeší skrze pojem péče o sebe, tedy ne sebepoznání, ani ne bytím sebou samým, ale pečováním o sebe. A je to soubor praxí, není to jenom filozofická meditace, ale je to i speciální medicína, je to způsob, jakým lidé sportovali, jakým způsobem pěstovali společenské vztahy, jakým způsobem rozmlouvali s druhými, teda lidé, chlapy, teda jenom jako mezi námi. A to ještě svobodní chlapy. Ale je to pěkný, když se to řekne. No tak jak který, já bych tam teda bydle nechtěla jako holka, ale kdybyste chtěl, tak byste s tím všit. No tak jak se to vezne, je to zase určitá stratifikace společenská. Kdybyste chtěli o tom cokoliv vědět bližšího, tak existuje krásná kniha od Michela Foucaulta, filozofa 20. století, která se jmenuje Hermeneutika subjektu, a tam je přesně tenhle ten proces péče o sebe velmi dobře vysvětlený. Tak, ta péče o sebe sebou právě vede, nese ještě jeden imperativ, který byl na té delfské věštírně vypsán, a to je meden agan, ničeho příliš. Tedy máme se snažit poznat sami sebe, máme jít sami k sobě, ale nepřehánějte to. Není to tak, že máme být narcistně zaměřený jenom na to, kdo konečně jsem, abych se pak jako konečně vyjádřila a uskutečnila svůj nejvniternější potenciál, ale stačí jít jenom do nějaké své blízkosti a zažít tam třeba i nějakou lehkost od sebe a experimentování. Můžu ještě Plutarch, zajímá vás takhle. Tak ještě jeden slide. Tak budeme hlasovat, jo. Plutarchos tady. Judith Butler, současná, naprosto antistarořecká filozofka, výborná, performativní, a Ivan Veskočil a Bertolt Brecht. Tak, jo, a potom tady mám takovou jako reklamu, jo, kdybyste chtěli. Tak, kdo je pro Plutarcha? Je tu někdo pro Judith Butler? A výborně, tak tady opravdu je vidět, ano. Tak na ty starověký kašlem a jdeme na... Tak, Judith Butler je současná americká autorka, filozofka, která je autorkou pojmu performativity, která říká, jsme tím, co aktuálně projevujeme. Ona se primárně k tomuhle tématu dostala přes feminismus, kterému já se nevěnuju, ale chce tím říct, že lidský rod nebo pohlaví je nějakým způsobem jedině performováno, tedy nemá žádný jiný základ než v kulturních. To, že se chovám jako žena, není dáno žádnými mými předpoklady tím, že je to někde ve mně, ale tím, že mě to společnost naučila, to, jakým způsobem se oblíkám, jakým způsobem si dovolím chovat se, jakým způsobem, jakou mám dikci a tak dále, je všechno dáno nějakou společenskou kulturní dohodou. Stejně tak být mužem. Jsme tím, co se projevujeme,
Ale Judith Butler zároveň říká, nicméně jsme vždycky nějakým způsobem tažení nějakým neprůhledným počátkem. Právě to, že tou sociální normativitou jsme prostě určení, je nějakým způsobem od nás neodstřihnutelné. Čili to její tvrzení o tom, že například teda ten lidské jako pohlaví nebo rod je performován, nemá vést k tomu, že půjdeme do nějaké rebelie proti tomu, jak nás společnost určuje, jaký možnosti sebevyjádření nám určuje, protože jsme na ní naprosto zásadním způsobem závislí. A to, že jsme dáni naším vlastním jazykem, normama, zvykama, kulturou a výchovou v dětství, to, že jsme propojeni láskyplnýma vztahama, ona mluví o jakési slepé lásce k tomu, co nás takhle předurčilo, aniž bychom si to vědomě uvědomovali. To, že jsme se narodili do vztahů, pečujících vztahů našimi rodiči nebo našimi pečovateli, tak je něco, co nikdy neprohlédneme, říká Judith Butler, a právě to nás nějakým způsobem vystavuje křehkosti a zranitelnosti. Jednak proto, že člověk potřebuje být přijatý v své společnosti, potřebuje být milován přinejmenším okruhem, na kterému záleží, a zároveň nechce být znásilňován nebo nechce být nucen do projevu, který mu takzvaně není vlastní. Ale to, ten fakt, že neprohlídne svůj vlastní předpoklad, to, že nemůže se zmocnit jako ten racionální subjekt svých vlastních předpokladů, tak způsobuje, že vlastně jakoby měl nějaký takový prázdný předpoklad, kterého si není vědom, ze kterého roste rostlina jeho života, kdybych mohla použít jako poetické trošku teďka postupy. Ale tohleto jakoby semínko, ze kterého jako rostlina člověk vyrůstá, v podstatě v průběhu života až nějakým způsobem zaniká, nebo není součástí té rostliny. Místo toho se vytvoří kořeny a člověk říká, jsem tím a tím, protože tohle a tohle. Má to nějakým způsobem zartikulované, ale Judith Butler říká, je tady vždycky tenhle ten tajemný, neproniknutelný počátek, který nás spolu určuje. Proto není možný se vymanit ze společnosti, která nám tyhle ty normy určuje, ale nějakým způsobem s nima musíme spolupracovat a zároveň vyjednávat sami sebe skrze právě nějakou skrze pohyb, který je pohybem k nejasnému počátku a zároveň rezistencí vůči tomu, co už považujeme za násilné. Čili musíme stát mezi kritikou našich institucí, potřebou uznání a skromným připuštěním, že jsme vždycky jejich součástí. Budeme opravdu permanentně součástí společnosti výkonu a společnosti viditelnosti, budeme mít naše facebookové stránky, ale ten určitý, ten fakt, že jsme si toho vědomi, ten fakt, že víme, jakou hru hrajeme, nás dostává do jemné distance vůči tomu faktu. A právě tahle ta distance je základní charakteristika filozofického postoje. Každý z vás, kdo je schopen zaujmout odstup vůči své situaci, tak zaujmul filozofický postoj. Filozofie není nic jiného, než být schopen podívat se na sebe z nějaké distance. A tenhle ten fakt, ano, jsem součástí české společnosti, jsem součástí Evropy, jsem součástí a jsem schopná to zahlídnout z nějaké vzdálenosti, mi umožňuje žít pořád ve stejné společnosti, ale v kontaktu s něčím, co je mi vlastní, aniž bych věděla, co to je. Tak to je odpověď Judith Butler. Teď vám dám slovo. Já si mohu teda s tím, že nic nevím, s tím jsem přišel, s tím asi odejdu také. Tak jak jsme měli ten princip poznej sám sebe, tak jestli tohle to není trochu jako v tom rozporu,
jestli by to lidstvo nebo člověk neměl přibrzdit poznání sebe sama, aby nezničil s tím poznáním sebe sama. Tady, jak je křehký a zranitelný, tak abychom poznali včas, kdy máme zabrzdit a kdy už bychom neměli poznávat a začít věřit, nebo tak nějak. Jo, to je právě apel na to přibrždění. Ten jakoby narcistní model toho, že jsem jenom zaměřená sama na sebe, na sebe prosazení, sebe prezentaci, tak je právě jakoby patologický pro tu Butlerovou. Ale tím, že ona říká, teď my vlastně ani nevíme, proč chceme tyhle ty věci a zkusme udělat jenom malý krok stranou, abychom viděli, v jaké se nacházíme situaci, tak to nás umožní natolik zorientovat, že možná budeme schopni, ona říká giving an account of oneself, vydat ze sebe počet. Čili nemůžeme, ona je teda jako striktně proti tomu, že můžeme něčemu věřit nebo se na něco právě jasného, pevného, transcendentálního spolehnout, to je pro ní nemyslitelné, ale můžeme existovat v téhleté ambivalenci nevědění, nicméně jako odpovědným způsobem. A ono, když jako dojde na ty úplně jakoby nejtěžší chvíle, tak začíná být samozřejmě hrozně těžký. Ale možná jakoby ta odvaha jako filozofický reflexe je vydržet v téhleté nejasnosti, nedávat jasné odpovědi na život. Sociologicky je nepopiratelné, že existují určité mocnosti. Třeba jedna mocnost, o které jsme vůbec tady nemluvili, armáda. Zdravotnictví jsem už zkoušel nějakým způsobem motivovat. No rozhodně se stalo před asi kolika 200 lety to, dost velká revoluce se tady stala, že tam, kde většina národů má kostel, tak my jsme postavili muzeum. Takže z toho už bych počítal, že když se podívám tady na tuhletu paní Butlerovou, tak mě tam chybí nějaká vědecká její řemeslo. Takže bych to zkusil navrhnout tak, že by to mohla být věda, tento dům, ve kterým sedíme, ale každý ten vědec, řekněme pozitivní, by musel zároveň být schopný filozofický reflexe, nebo teda ta věda pyšně převezme místo toho kostela. To, co tady právě pán řekl, že podle zdravotníků normalita je to a to. Ale já se ptám, jak je to podle filozofů. Je podle zdravotníků, kteří jsou zároveň filozofy. A to je velice důležitý, protože filozofie je neempirická věda o empirickém. Zatímco nemůžu odvodit i třeba od vojenských počtů, zda se ubráníme, zda to, čemu se bráníme, má nějakou hodnotu. Jestli dovolíte, člověk a okolí se vzájemně ovlivňují navzájem. Ano. Já mám dojem, že to všichni slyšeli. Člověk a jeho okolí se vzájemně ovlivňují. A vy ještě nevíte, že jste v celém. Ano, to máte přesně pravdu. Ano. To je ten druhý model lidské subjektivity, která vždycky existuje jenom ve vztazích, ve vztahu k okolí. Ano. Je to námitka nebo ne, jenom jste chtěl to zdůraznit. Tam ještě se hlásí někdo nový. Já jsem toho názoru, že to poznej sám sebe má, ale se projevuje velice rozdílně, když se člověk dostane opravdu, jak jste říkala, před chvílí do takových extrémních nebo těžkých situací, když asi jsme to moc nezažili, nebo my jsme to vůbec nezažili už tu válku, ale když se dostali Židi do extrémní situace holokaustu, tak se tam opravdu si sahli až na dno a někteří to prostě neustáli a někteří to přestáli. Když si vezmeme, jak jste řekla, ženy v dnešní společnosti, když by se mladá dívka dostala do extrémní společnosti tvrdého muslimství, no tak některou to zlomí a některá se přizpůsobí a některá bude i v tomhletom přepichu schovaným pod čádorem šťastná. Takže já si myslím, že hodně záleží na takové osobnosti nebo bojovnosti ducha, který člověk v sobě má, jestli může tam, že pozná sám sebe. V tom, jak se vyrovná s tou těžkou situací. Ano, to určitě momenty ambivalence, jestli můžu použít tenhle, nebo krize, nebo respektive toho, co třeba krásně zdůrazňuje vždycky každý příklad řecké tragédie. To znamená, že se člověk dostane do nějakého konfliktu
právě jakoby jedné a druhé sebedefinice. Jsem zároveň dcera krále a zároveň miluji svého bratra. A, jo, Antigone. To, že se člověk, jako ve chvíli takového konfliktu, kdy člověk neví, co má dělat, tak se skutečně může otevřít velmi plodná, a to je právě ten Plutarchos, to je ten moment, kdy se může jakoby rozvinout jeho osobnost úplně novým způsobem, protože dojde k takovému kairickému spojení okolností, které může jakoby vynést na světlo úplně nový způsob sebepoznání. Ale taky to může být tak, že člověk má takový strach, že naprosto plně respektuje jenom právě ty předpisy té dané sociální normativity, jako říkáte ta dívka, protože ona vlastně jakoby riskuje vlastní smrt, že jo? No. Ale jde i úplně obyčejné věci. Někomu zemří dítě a jednu rodinu to totálně rozloží a druhá rodina si pořídí další dítě. Někdo přijde o nohu a skončil pro něho život a ten druhý si prostě navlíkne nějakou protézu a jde závodit. Takže v čem to je tohle, ten rozdíl? Máte někdo názor? Chcete na to reagovat? Dobře. Tím líp. Zygmunt Freud říká, byl jeden psycholog, ten se jmenoval Viktor Frankl, který právě má tu zkušenost z koncentračního tábora a ten právě zdůrazňoval, že jednou z možností, jak přežít tady ty extrémní situace nebo to utrpení, je právě vůle po smyslu. A myslím si, že když člověk tu vůli ke smyslu má, takže je schopen i tyto těžké a nesmírně existenciálně náročné situace přežít. No tak logoterapie Viktora Emanuela Frankla je například koncepcí, která říká, že nějaká jako neredukovatelná, hluboká víra ve smysluplnost událostí, které žijeme, je to, co nám umožní proplout třeba těma konfliktníma situacema tak, že na nich možná až i vyrosteme. On teda mimo jiný jako jeden princip, který používá princip humoru, což nevím, jako on je to strašně jako náročný radit, to ani nejde, jako to je politicky nekorektní, jo, ale pokud má například u něj v té logoterapii člověk sebevražedné tendence, tak jde a stojí nad tou dírou do metra, přijíždí metro, tak říká, tak skočím tam dneska 3x nebo 4x. A tímhle způsobem vlastně, že si udělá sám ze sebe srandu, jestli se zabije 3x nebo 4x dneska, tak udělá odstup, vlastně skočí sám nad sebe, není v té situaci ponořen jakoby v té traumatické rovině. A to je zase ten odstup, o kterém jsem mluvil, ten filozofický postoj, který mu umožní vidět svoji situaci. A vlastně jenom z téhle distance je možný, aby se rozvinul do nějakého jiného smyslu, než toho, kterým je vlečený. No. Tak tady ještě jeden z posledních dotazů. My jsme mluvili o tom, jak je strašně důležitý získat ten odstup sám od sebe, přitom jsme ale formováni tím normativem, té společnosti, v který žijeme. No. Mě by zajímalo, jestli byste mohla komentovat něco, co mě hodně oslovilo, a to je určitý odstup i od vývoje hodnotových systémů společnosti, který formuloval Beck a spirální dynamiku. To znamená dívat se na to, jakým způsobem se vyvíjí ten normativ dlouhodobě a jakým způsobem nám to právě dává možnost v tom prostředí získávat ten odstup sám od sebe, ten nadhled sám nad sebou. Tak už jenom ten fakt, když vám někdo právě předvede, že to, co bylo normální v určité společnosti a v určité době, vůbec není považováno za normální o 50 let později, vlastně relativizuje trochu to, v čem se nacházíme zrovna nyní. Protože víme, že za 50 let může být normální a zdravé úplně něco jiného. To, že budeme
všichni rolníky a mít jako 10 dětí bude jakoby nejzdravější a nejnormálnější. A tahle ta relativizace právě znova jakoby umožní podívat se na to, do čeho jsme ale neredukovatelně vpraveni. To znamená, ten odstup není odstup separace. Já nemůžu nebýt členem své společnosti. Prostě vždycky jsem s ní nějakým způsobem svázaná a vždycky existují dohodnuté hry, jak spolu hrát sociální situace. Nicméně, když znova to zopakuju, když vím, jakou hru hraju, tak mi to dává jako ku podivu možnost v té hře dát jiný a hlubší smysl, než když tu hru prostě jenom hraju. Je to nějaká odpověď nebo není? Není. Ještě jednou. My máme možnost v zásadě dneska určitý volby, protože ty hodnotové systémy, kterými společnost prochází, tak ty se prolínají, překrývají. Pořád ještě přežívá hodnotový systém třeba 300-400 let starý u nějaké části společnosti a u jiné společnosti najdete právě třeba ty normativy už velmi rozvinutý, až po Avatar, ten film třeba, který předjímá nějakou možnou budoucí vývoj společnosti. A my tím, jakým způsobem se postavíme k těmhle s těm možným alternativám, tak vlastně si posilujeme některé z nich a sami se máme tu volbu vlastně formovat pohled sami na sebe. A myslíte my jako jedinci? Jako jedinci, teďka v tuhle chvíli, k tomu jsem chtěl vyzvat, a je velmi dobrý vědět, jak jsou dneska formulovatelný ty jednotlivý hodnotový systémy. Doporučoval bych opravdu podívat se na spirální dynamiku. Už jsem to pochopila. Že jakoby jednou z charakteristik současné společnosti je nějaká multiplicita vlastně hodnotových systémů, takže můžete koexistovat jako ten, kdo právě je rolník a má 10 dětí a že je totálně přírodním způsobem života a vedle toho... Tak já se tady omlouvám všem, na které se nedostalo při dotazích. Už musíme končit. Já paní doktorce mockrát děkuji za velmi zajímavou přednášku. Vám děkuji za pozornost, přeji příjemné odpoledne a navštivte některou z dalších přednášek Týdne vědy a techniky. Děkuji. Děkuji za vaši spolupráci.